Ahoj, chtěla bych vás přivítat na mém dalším článku. Co se děje v 25. týdnu? Tak tenhle týden utekl tak strašně rychle, že ani nevím, co se všechno událo, ale začali jsme tento týden tanečním kroužkem, do kterého nastoupila má dcera Aneška. Je to taková průpravka, kde by se měly učit všechny druhy tance. A měly by si hlavně procvičit tělíčko, měly by se naučit lepšímu držení těla a hlavně se dostane zase do jiného kolektivu, než má ve školce. Byla jsem na to zvědavá, lektorka byla strašně příjemná, hodina nám utekla strašně rychle a Anežce se tam strašně líbilo. Moc mě překvapila, protože jsem myslela, že se bude hodně stydět, ale nic takového se nekonalo. Běhla tam mezi ty holčičky a spolupracovala, tancovala. Ani se jí potom nechtělo domů, takže super. Tak od října bude chodit pravidelně každý týden, takže už se moc těší a ještě musíme dokoupit nějaké věcičky. A další věc byla návštěva alergologie, protože Aneška trpí už od malička vlastně na atopický ekzem, takže nás paní dermatoložka poslala na alergologii, protože už ten atopický ekzem má tak strašně dlouho, tak aby jsme zjistili, jestli nemá nějakou příčinu nějaké alergii. Takže ty testíky, co jí dělali na ručičku, tak vyšly dobře, tam žádná alergie nebyla. Byla tam akorát mírně pozitivní na psa, což mě teda dost vyděsilo, protože máme doma samozřejmě pejska. Ale paní doktorka mi řekla, abych nedělala žádný ukvapený konce a stěhovala pejska domů, ještě jí vzala krev a uvidíme, co nám ukáže ta krev. Tak, co dalšího? Dál doma jsme se rozhodli, že předtím, než teda k nám přijde ten druhý malý človíček, tak vymalujeme byt, aby byl trošku čistý, uklidíme, uděláme takový předčasný vánoční úklid, aby potom bylo všechno připraveno. A s úklidem mi samozřejmě chce pomoct mamka, abych se tak moc nevohybala, tak když mám být v klidu, ale samozřejmě každý si to chce udělat po svém, ale tak budu ráda, když mi pomůže. Takže už jsme trošku začali, ale bude to asi na díl, protože samozřejmě muž nemá zase tolik času a zase ho nechci uhnat, když dělá ostatní domácí práce doma. Takže uvidíme, jak budeme postupovat dál. Co se týká nějaké pořizování výbavičky, tak jsem minule psala, že pokupuji po látkových plenkách, po tašce do kočárku a po šátku nebo nosítku na nošení miminka, tak jsem zatím nic neobjednávala. Nebyl na to ten týden ani nějak čas. Věnovala jsem se jiným věcem. Jediný, co jsem teda asi objednala, byla taková zavinovačka do autosedačky. Mně se moc líbila, protože byla do takový světle hnědoučky barvičky. Máme i sedačku hnědou, takže by se mi tam krásně takže by tam byla hezká. A
tak jsem si ji objednala, ale bohužel mi po pár dnech přišla odpověď, že tu zavinovačku nemají skladem a že informace od dodavatele je taková, že už ji nebudou vyrábět. Takže jsem koukala, mají tu samou, ale mají všedivé barvy, no, takže váhám, jestli ji koupit. Mně se moc líbila, protože byla krásně hřejivá, teploučka, ta vrchní strana ty zavinovačky nebo fusaku byla vlastně ze sovčílu, tudíž když ji budeme dávat do auta, tak kdyby pršelo nebo snížilo, tak nebude ta zavinovačka tak mokrá, takže uvidíme. Ještě to trošku progoogluju a když tak objednám tu šedivou a uvidíme, jak se bude vyjímat v autosedačce. No a co se týče teda mě a 25. týdnu, tak já jsem byla tento týden u praktické lékařky, která mi teda vzala krev, je to nějaká klasická preventivní prohlídka. Domluvili jsme se na vyšetření EKG, které by mi udělala až v prosinci, takže ještě brzo, aby to teda bylo všechno aktuální. Ale samozřejmě mi řekla, že pokud budou nějaké problémy a bude například hrozit nějaký dřívější porod nebo cokoliv, tak abych přišla dřív, že ho natočíme dříve. No a další kontroly, co se týká ultrazvuku, tak budu mít až příští týden, a takže to vám povím všechno příště. Příště mě taky čeká test na cukrovku a další poradna. Takže to je tak zhruba všechno. Já vám přeji krásný podzimní týden a budu se těšit zase příště.